Mi říkat, co chceš, nikdo tě neslyší. Pindík! Čau lidi, máme tady další video z Brawl Stars a dneska tu nejsem sám. Dar! Čau Jakube, vítám tě u videu. Dar! Co máme dneska na plánu? Dneska spolu budeme hrát Brawl Stars, ale nebude to ledajaký Brawl Stars, dneska to totiž bude legendární Brawl Stars. Já jsem tady totiž Kubu dneska vyzval na legendární souboje. Spočívá to v tom, že si každý z nás vezme legendárku. Je to úplně jednoduchý, každý z nás si vezme legendárku, jakože máme jenom dvě, takže nemám moc na výběrku, ty máš kolik legendárek? Asi taky je tři, mám Spike'a, Leona a Sandy. Je ta Sandy, to je takovej kluk, holka, kluk, holka. Legendární souboje, každý si vezme něco a jdeme prostě hrát proti sobě. Samozřejmě hrajeme proti sobě v tom friendly modu, v tom friendly gameu, takže budou tam mezi náma běhat i roboti a nejdřív budeme muset vymlátit, ale potom. Potom tady budou opravdu ty legendární chvilky. Jdem na to, frajere. Počkej, já přes pozvat, kámo. Můžeš říkat, co chceš, nikdo tě neuslyší. Piník! Garantuji tě, že budeš na začátku. A teďka. Já jsem prostě. Piník, piník, piník. Piník! Já jsem tak ztracený, já nemám vůbec nic. Koukám, že už máš nějaký kill. Kámo, ale Colt mě tady se snažil vydržet. Oh, počkej. Ty boti tady hrozně fajtí teďka. Zabij se. Zabij se? Piník! Takže vítáme vás u první hry tady s Jakubem. Dneska je to tady legendárně, jak jsme říkali. Legendárně to tady zasráváme. Bibi bot. Kámo, já jsem úplně špatný. Bibi bot je nejvíc OP, mi přijde. Myslíš? Jo, jsou všichni úplně hrozně dobře nastavený, se mi zdá poslední dobu. Se mě vždycky rozběhne. No, si tady zabili navzájem. Free power QB. Nazdar, Ogi. Nazdar, jak tě rád vidím. Já ti tam nechám tu ems. Díky. Hele, začíná to být vyrovnaný teďka. Bacha, přežij to, prosím, přežij to. Už nemůžeme zapínat další hru. Stačí jeden debílek, co kazí tohle video, jo? Přežil jsem. Výborně. Pojď, dáme mu hnušky. Díky. Ale ty mi to vezme. Díky. Počkej. Já počkám do finále dvojky, ať to tady ještě. Já po tobě nejdu, říkám, dáme mu hnušky a ty. Jo, jasně. Já jsem myslel, že to nedáš. To se ani nehýloval, já prostě jsem šel straight for the win, já jsem se na to úplně vykašlal teďka. Já jsem chvilku přemýšlel, jakou si mám vzít tu star power. A říkal jsem si, jo, tahle tě odhalí, když ti bude dávat damage. A já tě viděl celou dobu, protože jsem tě hitoval účkem. Aha, okej. Okay. Piník! Tak já si teďka vezmu Spike'a, reálně moc na výběr nemám, ale beru si teďka Spike'a a uvidíme, co si vezmu. Jo takhle, jakože budeme měnit legendární. No samozřejmě, okay. Je to legendární video, takže okay, můžeme hrát za jakýkoliv legendy. Takže mě můžeš vlastně překvapit s tím, co si vezmeš. Spike ani nevím, co má za star power. Brzo se to dozvíš. Jsou super. Až ty ten trn skončíš v prdeli, to budeš pak brečet. Miluji na Spike'ově to, jak rychle je schopný ničit čest, když si tím stoupne. Už to je jako amňamka. Hej ne, jako lidi, já nevím, jaký máte názor vy, ale mně přijde, že ti boti jsou fakt jako silní, nejsou jsou hodně silní. Ale jako nikdy jsem třeba neslyšel, že by dali nějaký update, kdyby prostě těm botům nějak něco přidávali, zvyšovali, fakt nic. Vypracaný Frank tohle. On na mě použil ultinu. Já jsem teďka taky mrtvej Frankem. Já jsem tě tam jenom viděl, říkám, ty vole, jako, jdu mu pomoct. Jako, stats pod Frankem se Spikem není úplně dobrý. On mě prostě doběh. A já říkal, uteču, já ho zabiju, víš co. Frank? Kámo. Jsi mrtvej? Já to nechci kazit, kámo. To je tak hrozný. Jako Shelly může mít klidně jeden power a ty můžeš mít 20 a stejný. A zabije tě, já už jsem viděl, no. Ona tě může spamovat těma super abilitkama. Kamo, to proč se tohle stalo i v našem videu? Suicide! Ne, toto přežije a ty budeš přežije, je tuhá. Cože? Tak to bude určitě Spikem, to jako není mnou, ale Spike prostě není dobrý brawler. To bude. Jak budeme dělat vše pro to, aby jsme se potkali na konci. Počkej, hrál si teďka, já nevím, s kým si hrál teďka, kámo, reálně. Takový ticho tady teď, soustředěnost tohle, oni se soustředí. Já už jsem zase malá mrtvej, on se mě prostě 8-bit jenom dotknul, kámo. Jenom kámo prostě, 8-bit? On mě prostě jenom volíznul a já už jsem málem umřel prostě. Ale mám ho, dobrý. Tyvo, tady proti mě běží Bibina a je docela nasraná, jako. Ale dobrý. Karl, kámo. Nesmíš umřít, já mám teďka fakt štěstí v téhle hře, nesmíš umřít. Jestli umřeš, tak tě zabiju. Tak ty seš třeba úplně hovado, ne? Cože? Kámo, ty jsi mě vzal ze spoda, ty seš takový hovado. Bál jsem se, bylo to těsný, protože 2-0. Spike úplně na blízku. Je prostě strašný damage, jako mě reálně zbylo třeba 1000 životů. Já jsem to viděl, úplně hrozně málo jsi tam měl.
Tak já tě teďka překvapím nějakou jinou legendárkou. Počkej, ty jsi říkal, že máš tě legendárky. Sorry, sorry. Krásný, Kubo. Tak aspoň mi to došlo, jako jo. Pinik! Vidíš tam ten čas, kolik zbývá vpravo dole? Já nemám brýle. Zbývá. Vpravo dole. Běží čas jakoby countdown dolů. Něco 8.30. Pinik! Nebo bychom mohli dát stejnýho brolera proti sebe. Počkej, tady Spajka? No, teď jsem tím přemýšlel. Tak já do Spajka taky. Tak počkej, tak dáme Mirror Battle normálně. Oba vezmeme Spajky. Zjišťuju, co má Spike za ten, za Star Power. Teprve teďka jo, máš tyhle legendárního brolera a nevíš, co umí. Ale já nemám Star Power na něm. Já mám Spike co mám. Jo, takhle, to mě nedošlo, to mě nedošlo. Hej, ti poti prostě hrajou i přes keře a úplně to tam jedou. Tady třeba oni jsou kolikrát chytřejší než hráči, ty boti. Jsou dobře naprogramovaný. Jsou, no. Fakt chválím se tady sám. To jsou moje, já jsem jí zabiju. Ty čurko, ty tam máš za sprinka. Já jsem umřel. Ne, Kubo. Já jsem neměl žádnej power cube, chápeš? Pojďme já tady. No, protože mi to počarovalo do startu. Počkej, tak teď já musím najít svoji oběť, ale... 2-0, viď? No, ale 2-0. Můžu už si vyhrál, no, kámo. Hej, s tím Spikem je to fakt těžký. Jako strašně, když on jako není to lehký. Já jsem potkal Poka. Já jsem těžký. Úplně hloupý, já jsem šel proti Ems a normálně jsem od ní utíkal. Já samozřejmě chápu, že když fightíš s Ems, tak máš jít úplně nejblíž a máš se co nejrychleji hejbat k ní. Já jsem to viděl v tom videu. Já jsem tě chtěl jenom škrábnout a pak jít pryč. Já to dneska vzdávám, já nemám prostě dobrý den asi. Já jsem prostě na to chvíli. Jak přijetí to dalo tolik, kámo. Protože Spike má málo HP, prostě ale ty jsi třeba půl toho gázal a kumám BUM. Já jsem tě chtěl jenom dotknout jak spryč. Já... 3-0, ty má, já bych tě nezabil teda midgame, ty jsi ne, pěkný hovno. Jsi fakt pěkný hovno. Dáme ještě jednu hru a teďka si vezme úplně cokoliv, co chceš, já tě jdu zabít prostě. Okay. Já už... Úplně cokoliv, úplně cokoliv, já tě prostě jdu zabít, Kubo. Jdu tě zničit, Jakube. Promiň, ale řek si zlota. Prostě jinak to nejde. Dobrá, dobrá. Ale u mě tady zničí ten bull, který jsem potkal. Kamo, já slyším ty zvuky, já už vím, kdo seš. Já malou umřel. Já už jsem úplně tuhej, já už jsem si pak myslel, že jsem mrtvej. Nevíš, kdo jsem. Bublňáku. Bublňáku, nevíš, kdo jsem. Tuším. Se povedlo to, ne? Počkej, co? Jo, tak nevím, kdo seš. Nevíš. Teď jsem viděl až nahoře, co seš. Aha. Já jsem myslel, že seš ta Roza. Ne. To byla právě můj nepřítel tady, jak se slyšel to. Ale já myslel, že jako se snaží udělat zvuk spreje, no. Těmi, aha. Proto jsem jako říkal, no, tak to jako už víš, co mám, no. Ale reálně si nevěděl. Tak to seš... Kubo! Cože? Ještě jsem tě zpomalil, kámo. Ještě jsem tě zpomalil. Tak ty seš magor takhle čijet křoví, ne? U šestky. Hezky do rohu. Bublinka! Bum! Já myslím, že je trošku naštvaný. Lidi, pro dnešek by to bylo všechno. Zaklikněte si odběr. Tak teď jsem třeba nejvíc rozhodný. Já ho nesnáším, fakt strašně. Dneska se dařilo, no. Dámy a pánové, mějte se hezky, díky moc za sledování dnešního videa, dejte 30 000 lajků, kupte si můj novej... Běžte si koupit můj novej merch, určitě jste tam měli už plak na začátku, mám vás hrozně moc rád, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa bez Kuby. Já jsem chtěl říct, dejte Ogimu odběr, zvoneček, sledujte nás na Instagramu, koukněte na další video, který teď budeme natáčet. Ale... U Kuby máme pokračování, já ho tam úplně zničím třeba. Ale myslím, že už se neuvidíme, Ogim. Mějte se, čau. Čau. A ještě tam můžeme být vidět. Jo, počkej, ještě tam budeme na schvál vidět, protože kdyby, chápeš? Ne, jako jak na schvál vidět? Já prostě budeme takhle a jenom. Čau lidi, máme tady... Na kde bych ty oči? A vy jdete. To je úvod, jo?
what I'll be.